Stezku v korunách stromů na Lipně v sobotu obsadili policisté, hasiči a záchranáři. Všechny aktivity byly přichystány zejména pro děti, které mohly soutěžit o volný vstup na stezku a jízdu tobogánem. Dnešní den je opravdu, bych řekl, veliký, už jenom z toho důvodu, že se nám tady sešly snad veškeré záchranné složky, které se v České republice využívají. To znamená, máme tady samozřejmě ten základ, jako je policie České republiky, hasičský záchranný sbor, záchranná zdravotnická služba, ale k tomu ještě dál přibyly horská záchranná služba, vodní záchranná služba, policejní kinologové, záchranná služba Šumavského parku, takže si troufnu říct, že je to velmi ojedinělá akce už jenom tím, že se tu sešli opravdu to nejvíc z těch složek v té České republice. Snad největší adrenalin vzbudil přílet vrtulníku zdravotnické záchranné služby. Máme pro diváky připravenou ukázku záchrany za pomoci vrtulníku s lanovým podvěsem. Z vrcholu rozhledny budeme transportovat nejprve v sedačce jednoho člověka a potom v transportním baku. Tyto zásahy používáme v terénu, který je nepřístupný pro sanitní vozidlo, po případě z nějakých skalních útvarů. Jak se domlouváte při tom? Tak samozřejmě pilotáž je velmi důležitá, je to velmi náročné udržet vrtulník na místě a potom je velmi složité pro vysazovače, to je člověk, který vlastně sedí vzadu ve vrtulníku a kouká dolů na toho záchranáře a vlastně říká pilotovi, co vidí a naviguje celý ten vrtulník, takže to je velmi složitá práce. Ukázky záchranářů sledovali se zatajeným dechem děti i dospělí a bylo jich požehnaně. Na návštěvnost si tady opravdu nemohou stěžovat. Stezka v korunách stromů prý brzy přivítá 500 000. Návštěvníka. A to jen jeden rok a jeden měsíc od zahájení provozu.